Čau lidi, vítám u videa toho, že jsme zpátky na Catbird. Tady jsem ještě zkoušel a vidíte, já jsem umřel víckrát. Tady mě vůbec nešlo. To bylo hodně těžké, prostě tohle je... To je tak hodně těžký, že to dělal dlouho, jsem dělal. To nemůžu vydržet. Takže prostě, prosím, koukejte a počkejte klidu. A my začneme pokračování. Jo. No! OK. Co mám dělat teď? Tady. Okay. Wait! No. To je problém. Dobrý. Co mám dělat? Ne. Jo, tady. Tady je. Konečně. No, konečně. Už jsem to dělal hodně dlouho. Super, že jsem dostal štěstí, pokud teďka natáčím. Já jsem blbej. A co je ještě dole? Já jsem blbej. To si až srandu. Ale ne. Tady checkpoint. Počkej, to dnes zkusím, pokud to nezabere. Teď. Yes. To je další. Ale ne. To už je Ježiši. Tam počkej korunu. Kam mám ještě jít? Je to ono? Ne, to je falší. Choď dolů. Umřeš? Dobrý. Ty foko. Ty špičáky. Ne. To co se ven? Jo. Uiii. Oh my gosh. To ani nepotřebuji pomoc. Jdu na to! Dobrý. Nevadí. Ok, jdu. Do háje. Já jsem blbej. Jdu. Dobrý. Dělej. What? Já jsem skočil! Já jsem skákal, viděli jste to? Že ne? Dělej. OK. Let's go. OK, tady. Jo, ještě jsem dostal checkpoint. To mám dělat toto. OK. Už jsme zase znovu. Děláš si srandu? Ne, neděláš si srandu. Možná to nás moc doknout? Jo. Dobrý. OK. Let's go. Stop. My jsme na mapě stop. OK, zase dole. Co to? Co se dělat? To je boss? Ne. Ty jsou páčidla?
A ještě další. To ještě další. Má na hlavě bombu. To je cute. Dobré jako Mario. Ne. Zabít. Zabij. Okay. Jo. Asi takhle. Jej. A já můžu normálně přeskočit. Jej. Ticho, prosím. Já zkusím nespěchat. Já jsem blbej. To byl kousek zavřený. Ale ne, to bude těžké. To je těžké. To je tak těžké. Musíte projít. Haha. Ok, tak to je cool. Nebo vážně můžu projít? Já nevím. Ok, stále žiju. Ok. Dělej. Ne. Konec? Jo. Cesta ven. Let's go. Objevil jsem někde tady. Spadl jsem. To mě mělo bolet. Zase vítr. Jako fakt. Jako zase vítr. Letím pryč. Jsem hodně tenkej. A kde padám? To bude nějaká slušenková kočka. A je prostě super cute. Co je to? Pokud budu takhle tlačit. Tak. No. Počkej, už tady není? Nevážně. Yes. Ok. Wait, tak to je nějaká divná kulička. Zůstanu tady. Tak to bylo false. Moment. Tady je nahoře pičáky. Jde ještě dolů. Ne, ještě jde dolů. Dobrý, já jsem se tak bál, že mě to trefí. Moment, tak to je složitý. My gosh. No, mám jít začínat dolů? Ok, tak dolů. Strkám. Další bouncy man. To je další bouncy man. Já to dostanu. Bylo to nehoda, co to je? Myslíte, že jsem idiot? Hra myslí, že jsem idiot. Tebe nemyslím, kočko. Ta hra nemyslí idiot. Já jsem přišel pozdě na to lítání. To bylo skoro konec. To ještě jde ke mně. Jak se mám dostat zpátky? Já začnu jít dolů a mě to zabije. Tak proč ne? To byl jsem na něj hodně kousek. Dobrá, jak mám dostat zpátky? Ok. Jak já přežiju? Takhle. Podvat. Ok. Já se žiju. Ticho, prosím, ticho. Bez komentáře, prosím. Bez komentáře. Děkuji. Ty tady nahoru. Nahoru. To není čudlík. Já jsem na to zapomněl. Ok. A jdu tady.
Wow, to je další bod. To bude na bod. OK. OK. Ty to otevřu a jdeme na to. Já jsem blbej. Dobra, jdeme znovu. O, tady je koruna. Momente. OK, jdem. To je easy. Tohle jsem nemyslel easy. Tohle jsem nemyslel easy jako. Jasně, tohle jsem nemyslel jako easy, tohleto. To jsem byl, tady tam je koruna. Tohle jsem myslel. Takhle já zastavím. A já půjdu. Já jsem blbej. Co já ovládám? To tak hodně malý. Něco... High control? Ne. To jistě, že ne, já taky umřu. Tyjo, já už za chvilku trefím do 200, jsem žádný. OK, to je OK. Kámo, já jsem tak blbej. Nevadí, to je jenom hra, je to jen hra, takže OK, budu dělat jako, že to je Česko, OK. What the hell? Jak to? OK, jdu. Co to bylo? Co to bylo jako? Byl jsem to já nebo nikdo? No, tohle jsem udělal omylem schválně. Hej, to je tak těžké ovládat s tím vítrem, já rychle padám. Dobrý. Hop, a hop, to je další. A to je všecko. Moment. Jo, už to chápu. Počkej. OK, dobrý. Já jsem dobrý. Nebojte. Už další. No to je boss. Jistě to není do háje. Můžu jít úplně nahoru? Ne? Byl jsem na to hodně blízko. Jo, to je lepší. Skvělý cheat, co jsem viděl. Ale jak dostal zpátky? Asi normálně. To bylo asi lepší, pokud jsem dělal teď. Ale začnu nahoru a zpátky, co jsem dělal. Tak. Když já se to trošku zrychluju, tak kulička točí tak pomalu. Prosím tak rychlej. Ty go. OK, jsem živý. Je tady checkpoint. OK, to není za easy. To byla jedna nehoda, to byla nehoda, jasně. Co je toto? Děláš si zradu? Aspoň jsem tady. Tady toto. To se tam dostane schválně, jak? Já jsem zapomněl, že to je vítr tady. What the Wait! Je tady. Co je to? What? Ne. To je nějak těžký. OK. OK, let's go. Checkpoint, yes. Co je tady nahoře? Wow. Koruna. Já to zkusím být dole. Vy to vykažu to, já si vědět, co je tady. No teda zapomeň. Jej, dokázal jsem to. Jdeme na další. What?
Okay. Op a op. Ach jo. Ok, jdeme dál. Hop a hop. Oh, wait! What? Co mám udělat? Tak znovu. Raz. Tak znovu. A. Raz. Tak znovu. Raz. A. Raz. 2. Oh! Znovu. Go. Znovu. Raz. 2, 3, 4. 5. Krusy. Já jsem už od 210. Já to vidím tam. Och jo. Já umírám. Proč já umírám? OK. Teď mám čas. Yes! Je tady checkpoint? Tak to bylo konečně po mně. Je tady checkpoint? Yes! Checkpoint! Ježiši, co to je? Děláš středu. A to musím stihnout. Easy! Jdeme dál. Tady. OK. Super, že jsem... Jo, tak mě to zabije, pokud tam neobjevím. Oh my gosh, tak to bude těžký. Možná. Ne, počkej, to je jednoduchý. Jo, aha, ten můžu ještě přeskočit. Aha, teď to dělá aktivování. Okay, klíč mám. A teď kde? Dobrý. A teď dodal. Co je toto? Ale zkusím to. Oh my gosh. Tak to je easy. To je easy. OK, to je dobrý. Dokázal jsem na pohodu. Co to má znamenat? To znamená! Dělej. Co mám dělat? A jo, aha. Já jsem blbej. Dělej. Půjče. Kde jsem skončil? No jo. Dej! Co mám dělat? Járu. Jak to mám udělat, když to nazval Pinka, tak to je ten problém. To je problém. Co takhle? Posunout? OK, to je lepší. Ne. Proč? Ne. To teda zapomeň. Ne. To teda zapomeň. To já také. Bože, tak to nemusím hejbat, to je právě pohodě, co jsem viděl. Je to tak... Nevadí. Je to jen hra, všechno víš, je to jen hra. Musím to jenom nehejbat. Vidíte? Čemu lidi vyšujete? To je znovu? To pokračuje stále? Ale ne. Jak rychle. Dobrý, stihl jsem to. Kde to zase jsem? A co to je? Ne. Wait, toto. Tak to je problém. A kde? Tady. Počkej, to je pohodě. To je dobrý. Jo, dobrý. To je easy. Pokud neumřu. To si až srandu.
odsaď za men. Let's go! Crash Cage. Co to jmenuje? Snake Bite? OK. Ta mapa se jmenuje Snake Bite. Tak to moment, ne, tak to moment. Ty si máš jíst, že to bude tak těžký? Počkej, ne, tak to není těžký, co jsem tam viděl? Ne, tak ne, neviděl jsem, ne, nic jsem neviděl. Kolik se pronásleduješ, koule? Dost, dobrý. OK, jdeme dál. Oh my gosh, tam je nahoře klíč. Wait, ne. Ne, a jak to mám dostat dolů? Ne, myslím to vážně. Jak to mám dostat dolů? To je tak těžký. Dobra. Pokud to uklidním, tak to si zvládnu. Ale já padám hodně rychlej. Nebo neklikám špatně? Ne? Dobrý. OK. Happy birthday to you! Happy birthday to you! Ach jo. Co ke mně asi řekl Bůh. To si... Ne, tak to děláš srandu. Jak to mám udělat? Já nevím, jak to mám udělat. What the hell? Lidi, já nevím, co mám udělat. To je tak těžký. Kolik budu dlouho hrát? Kolik? Neboj, to z plánu. Yes! Moment. Ach jo. Konečně. Super, teď vidím tady velký měsíc, co to znamená? To že jako už bude boss? To je... Jo, to jsem ještě zapomněl. Oh my gosh. No, to si děláš srandu. Klidu. Aha, ty jsi čepičatý. Ty kráso, to jsem měl já štěstí. Já jsem to přečil. A znovu. A stále žiju. Ty kráso, já dostanu checkpoint a já jsem ani neumřel. Super. To je boss. A to co bude znamenat? To je to nějaká velká pikantská kočka. Vodat. Jo, aha, asi ruka. Ta ruka. Asi to bude ruka. Musíme asi být na její ruce. Na ruce a on to bude bolet. Je to tak.
Tak to musím vědět. Takže začíná první. Tady doprava ten toto útok. Oh my gosh. No, tak počkej. Jistě, tak to je teda super. Takže on musí vybrat co? Ty kráso. Moment, ani jsem se nešel ničem podívat. Kde by to mám aktivovat nějaký problém věc? No tady... Tu ruku, nebo ne? Ruku? Tu ruku? Musím bouchnout do ruky? Já nevím. No to musím vydržet. Oh my gosh. Já nevím, kde to začíná první ucho. Nevím, co začíná první ucho na kočku. Já to zapomenu. Já to všechno zapomenu. Točí tady? Ne? Tak to musím vydržet. Co to bylo? Aha. Big Bear. Aha, to není kočka, to je medvěd. Já si srandu. To bylo jenom medvěd? To bylo všechno? To bylo jenom medvěd? Super. To jsem zapomněl. Já jsem to dokázal. Let's go. Let's go. Jej. OK, dokázal jsem to. Jeden den natáčení, který jsem zkomplikoval celou mapu. A zase. Nic? What? Urvalo se to. A znáší nahoru. Jenže kam? Jaha. Planeta se někde objeví nahoru? Jaká planeta? OK, tak to bylo kilometry daleko. Teď to začne. Kde jsem to objevil? Já jsem se vrátil. Au. Já jsem se vrátil. Jo! My jsme to splnili hru. Konec. Kerbert. Hradiumi. Oh my gosh. Počkej, či to neskončilo? Ne, asi to ještě neskončilo. Že ne? My jsme splnili toto. My začneme tady. A teď bude poslední mapa. Pokud vás to nebylo, klidně like a odběrete. Aha, třeba 1 měsíc. Tohle je asi poslední možná. A protože uvidíme na další video, takže zatím čau. Ty jo. To bylo dobrý.